O náš produkt Magicbox, který tady představujeme společně právě s projektorem Epson. Magicbox jako takový, jak říkal pan Miraška, je tahle skřínka. Je to v podstatě kompletní řešení pro školky. Je tam interaktivní projektor, uvnitř je počítač, který je přístupný tady přes dvířka vzadu, tady samozřejmě můžete podívat. Samozřejmě k tomu dávána projekční plocha A4. Projektor samozřejmě jako takový může fungovat na čemkoliv, i kdybychom tu projekční plochu dali pryč, bylo zelenou vino, projektor samozřejmě bude fungovat. Celková váha je kolem 30 kg a s tím, že paní učitelky se ho jednoduše tady můžou zvednout, odnést, anebo prostě odvést na kolečka, kam potřebují. Zároveň taky tady můžete vidět nahoře tady ten povrch. Nikde není ostrý roh, jak by ho ovládali děti. Takže můžeme se třeba teď podívat. Podíváme se na barevní kamínky, kde máme březen, když máme ten březen tady. A spustíme si jednu z těch her, se kterými si děti hrajou. Děti ty mají k dispozici dvě pera, která jsou dodávána společně právě s projektorem Epson. Pera jsou Epson Original s tím, že jejich funkce je v podstatě stejná jako v případě použití myši. Myslím si, že nejlíp nám to za chvilku ukážou samotné děti, ale tady v podstatě na to, abyste viděli tu základní funkci Magicboxu, tak tady jenom na krátké představení. Je možné samozřejmě si na něm i pustit písničky, je možné ho připojit na internet, pustit jakákoliv videa. K tomu slouží v počítači, můžeme připojit externí optiku s tím, že dáme tam CDčko, DVDčko, můžeme si tady slyšíme zvuk, který doprovází jednotlivé softwary, které, jak říkal pan Miraška, jsou české, současně jsou takové složitější nožičky, takže Magicbox můžeme vlastně jednoduše poklopit, poklopím ho úplně na záda a v tu chvíli prezentuje na zeď. Sesuň každou květičku do jejího stínu. Tak, Emo, začni. Vyber si květinku, jakou znáš. Řekni nám nejdřív, jakou znáš. Petr. Výborně, narodí si stín. Krásně. Klárka, další. Řekneš. A dokážeš mi říct, kolik tam má květečku ta fialka? Kdo má trošku další, může dělat práček. Já vám to šlo rychleji.